Lemonade. Oops. Oh, careful. Nechutně odporný, odporně nechutný, ultrapravicově antifašistický, feministicko-patriarchální, vyvolávající zvracení, dehydrataci, malárii, znechucení i nadšení. To všechno a ještě mnohem víc je, či může pro diváky být novinka. Matka od režiséra Darrena Aronofskyho. Darren Aronofsky je pro mě jeden z menšího kruhu režisérů, mezi něž patří třeba David Fincher nebo Christopher Nolan, tedy režisérů, kteří tvoří jinak než ostatní, mají svůj osobní styl a jejich tvorba vždy patří k tomu nejlepšímu. Jejich podpis je zkrátka znatelný, logicky tak poznáte i to, kdo za matkou stojí. Darren Aronofsky, jméno, které toho má na svědomí málo a zároveň hodně. Snímky jako Requiem za sen nebo Černá labuť patří mezi absolutní špičky filmového světa. Filmy, v nichž Aronofsky rozebírá jinak normální téma, kteréž to přetvoří do obludných rozměrů a jeho výsledek pokaždé šokuje. Ať už Chtíči v Černé labuti s excelentní Natálií Portman či Dnu mysli několika feťáků. Aronofsky si tentokrát vybral téma vztahu mezi mužem a ženou. Byl jednou jeden dům, který obývá muž spisovatel a jeho manželka. Javier Bardem a Jennifer Lawrence zde tvoří na první pohled dokonalý pár, jenž má mezi sebou jen drobné chybičky. Dalo by se říci, že muž by mohl být ženin otec kvůli věkovému rozdílu. Tak či onak, bychom Bardemovi mohli Jennifer Lawrence závidět jako manželku i jako dceru, ale to je detail. Žena svého muže bezmezně miluje a je pro něj ochotna obětovat cokoliv. Zachránila jej v těžkých časech, když mu skořil barák. Sama jej poté začala rekonstruovat a přetvářet v opětovně nádherné místo, kde bude moci tvořit svá další díla. Klidnou auru domu a okolí naruší jeden člověk, notorický kuřák. Trochu zabloudil při cestování a dostal se právě sem. Muži kuřákova přítomnost nevadí, bere je jako osvěžení tamnější sice klidné, nicméně poměrně osamocené atmosféry. Muž nabízí kuřákovi skleničku, pokec, procházku i nocleh. Žena není s jednáním svého muže příliš spokojena, nicméně ustoupí. Jenže co se nestane? Objeví se další žena, vášnivá dáma v letech. Muž opět nabízí pohoštění, manželka zatíná zuby a přijímá její přítomnost. A koloběh událostí je spuštěn a pak jej už nejde zastavit. Lidí přibývá, řád domu narušen a Aronofsky roztáčí svůj kontroverzní Cirka první polovinu filmu jsem matku vnímal jako takovou vázu, jež je nádherně dekorovaná, pěkně tvarovaná, ale nesmírně prázdná. Už od začátku samozřejmě funguje skvělá kamera a člověk za ní. Chemie mezi protagonisty je citelná a celkově hraje Bardem Lawrence více než přirozeně. Ale prostě to něco tam chybí. Ať jsem si říkal, že jestli to bude směrovat tím jedním směrem, bude matka solidním brakem. Něco se sice přihodí, každopádně vám to moc nenaznačí. Jak ale davu přibývá, objevuje se ve snímku i prohlašovaná nechutnost, která může být pochopena více směry, nejen pohledem na Skvípkana. Když si s vámi chce popovídat jeden člověk, tak vše probíhá v relativním klidu. Jenže když jich přijdou stovky, nejste všemohoucí, abyste je uhlídali. Žena je znechucena a žádá všechny, aby odešli. Všeobecný pohled na ní je však takového rázu, že je prostě panovačná blbka a měla by držet pysk. Muž nezasahuje, užívá si. Druhá půlka filmu je to, kvůli čemu se názory lidí na matku rozejdou. Aronofsky zde bodá dlouhým nožem do tématu, co všechno je žena schopná vydržet pro vztah. Feministky si tak teoreticky mohou nad matkou dělat dobře, jelikož budou nádherně poukazovat na to, jací jsou chlapi prasata. Téma je to dozajista citlivé a v dnešní době dosti diskutabilní. Jsou muži opravdu necitelní dobytci nebo takzvaní hodní blbečci? Jsou ženy stíhací mrchy nebo stvoření ochotná položit za rodinu život? Samozřejmě, jak už bylo řečeno, Aronofsky si to dělá po svém. Vpaluje ke konci jednu nechutnost za druhou až do velkolepého finále. Technicky je matka velice zdařilý počin a zaslouží si uznání. To jí nelze odepřít. Totéž platí i pro herce. Potlesk si zaslouží jak výkony Javiera Bardema a Jennifer Lawrence, tak i Eda Harrise či Michelle Pfeiffer, která i na necelých 60 let vypadá stále k světu. Celkově bych vychválil všechny zúčastněné herce a komparzisty, neboť výsledná atmosféra připomínající anarchistickou apokalypsu je výborná a v reálu byste se báli o holý život. Ovace zkrátka pro všechny. Jestliže jste těhotná žena či člověk se slabým žaludkem, dvakrát si rozmyslete, zdali chcete matku vidět. Taktéž, jestli čekáte spořádanou podívanou a na čas s kolou, rozmyslete se pořádně.
Jak je to s matkou tedy ve výsledku? Rozhodně se jedná o nejkontroverznější Aronofskýho snímek. Na jednu stranu bych mohl matku hodnotit plným hodnocením, na stranu druhou ji lze označit za paskvil, jenž nikdo nemůže chválit. Řekněme tedy, že můj vnitřní dojem je perfektní, ale v rámci filmových novinek ponechávám film bez hodnocení. Zde je opravdu nutné jej vidět a rozmyslet se, jak jej přijmout. Pod kůži se vám dostane, ať už chcete nebo ne. Stopu ve vás zanechá. It's just never enough. Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních PC pro opravdové hráče. Rozumíme vám i elektronice.